tanečního a literárně dramatického oboru. Večerem vás budou provázet Michaela Dvořáková a Anna Stróžiková. Program zahájí přípravný dětský pěvecký sbor Moudivláček pod vedením sbormistryně Veroniky Lozoviukové. Uslyšíme tyto písničky: Emil Hradecký, Kdo má klíč, Jiří Teml, Kočka, Pavel Klapil, Starosti s muzikou, Páv a tráva, Bubeník a Emil Hradecký, Husa. Přejeme vám příjemný poslech a pěkný kulturní zážitek.
s tím dovolením.